se stává maximálně 0 a 10 let. Já tam bydlím taky. Já se na to taky hrvím. Holdíko, kdo už zrubnula? Kdo si dává? Kdo si dává? Já vidím, já jsem rád. Můžeme, ne? Já jsem už. Rychlej košík. Je tam? Je. Čeby čas po 20? Jaj. Ale podle mě, tam už je to na 20, ne?